kdy bychom ho mohli dostat, řekněme, do pomyslných rukou elektronický občanský průkaz? Tak já jsem rád, že to zaznělo o Petra Fialy, tak my už nemáme moc na výběr. On si to vzal jako šestou prioritu svoji osobní a hovoří o roku 2023. Tam běží ještě nějaká evropská legislativa, ale my to taky vyvíjíme. A to se také musí potkat, aby jsme nevyvíjeli něco, co pak nebude funkční a použitelné třeba v zahraničí. A vy už samozřejmě dneska jako se můžete řidičák už nosit nemusíte, ale ne, že by byl v telefonu, ale policista, který kontroluje, jestli máte řidičský průkaz, kouká do centrálního systému a vidí, že ano, máte ten průkaz. Dokonce k identifikaci své vlastní také nepotřebujete občanku. Řeknete jméno a policista si to zkontroluje. A když chcete uzavřít smlouvu, jít do banky, nakupovat, tak by tam měla být ta, řekněme, evropsky platná, nebo obchodovat s někým, sbíráte nějaký předměty ze zahraničí, jo, z Belgie, tak jako chcete prostě vědět, že ten člověk je ten člověk, co vám to prodává. Vy jste ten, jo, má to zvalidováno. A já bych chtěl ten konec roku 2003, aby tohle to byl pro lidi, kteří si to vyberou, kteří to efektně používají, prostě standard. A já už taky platím povětšinou aplikací z telefonu, ale protože se mi zlomila karta a zbytek mi dožvejkalo miminko, tak jsem si ji přepsal do telefonu a nouze naučila Dalibora housti, ale pro lidi, pro často mladí lidi je to prostě už první volba, nechtějí furt hledat peněženku a kde mám řidičák, občanku a třeba i další jiné dokumenty, tak ta elektronická identita už teď je. Udělali jsme ji s bankama jako opoziční strana, ta Bank ID, nebo z projekt Sonja se to jmenovalo a lidi to hojně využívají už komunikaci se státní správou. A tu bych chtěl dostat do telefonu, tak jak jste zvyklá u těch služeb, ten portál občana zmodernit, dostat tam ty služby.